It's lights out and away we go. Can you describe Michael Schumacher in one word? Perfection. Professional. A king. The world championship record is equaled. Lewis Hamilton wins the Turkish Grand Prix. Dámy a pánové, vítejte u druhého sportovního podcastu CNN Prima News v dějinách. Po epizodě, která se výhradně věnovala dění v hokejové NHL, dneska uděláme radost všem fanouškům rychlých kol, spálených pneumatik a hlavně královny motorsportu Formule 1. Spíš rozdrobených pneumatik, ne. Tam se moc nepále, jakože jsou taky rozdrobený hodně ty pneumatiky, no. A je to tady, přátelé. V NASCAR se pálí, jo, ale tam schválně navíc. Tak ho nepoučuj, nejde, prostě to takový hezký úvod měl, prostě to krásně se rozjelo prostě a teď najednou my to budeme tady gajlovat. Přátelé, jsem strašně rád, že tady můžu přivítat protřelého mazáka mezi moderátory a jednu z hlavních tváří CNN Prima News, Libora Boučka. No, Libora, hlavních ahoj. Tváří, jako je to daný tím, že já jsem tam vlastně ráno, že jo, takže tím, jako je to spíš první, já jsem první tvář, se Soňou jsme jako první tváře, ale hlavní jsou úplně jiný. A hlavně já jsem amatérský nadšenec Formule 1, který o tom ví jenom takový divácký postřehy a je dobře, že jsem dostal prostor a asi je to naposledy, kdy o tom budu mluvit nějak, protože pak přijdou takový ty nenávistný komentáře. Zase do toho mluví ten Bouček, ale já se na to zvyklej a rád se podělím o své fanouškovský dojmy. Necháme se překvapit na ty reakce. No a taky tady vítáme jeho redakčního kolegu, chodící encyklopedii Formule 1 a novináře, kterého kdybyste se zeptali, jakou barvu měla levá ponožka Giancarla Fisichelli při závodě v Monte Carlu v roce 2005, tak vám to spolehlivě řekne v jakoukoliv denní dobu Jiří Šlégl. Jiříku, ahoj. Ahoj všem, i všem posluchačům a bohužel nevím. Jinak Jirka je nevlastní syn Nigela Mansella. To jsem chtěl, ono se to málo ví, ale je třeba tohle to akcentovat. Že jsou si vlastně i podobný teď. Čím se Jirka víc blíží k té 50, tak je to vidět víc a víc. To je velká pravda. Jiříku, Fisichella tenkrát jezdil za Renault, tak se dá předpokládat, že to byla buď žlutá nebo modrá. Já jsem už skoro chtěl říct, že tam byl lev a vlastně jsem to teďka i řekl, ale nemůžu vlastně říct proč, protože by to byla reklama, takže pojďme dál. A ty jsi nebyl vlastně ani na světě, ne, když jezdil Fisichella. Fisichella ale jezdí pořád, já jsem v sobotu komentoval jeho závod zrovna. Jo, on jede ještě furt. Jezdí vytrvalostní mistrovství světa z Ferrari. A v kategorii sobotu, 70+. Plus, ale. Kategorii LMGTEM, jestli ti to něco řekne. LMGT, to je LGBT, to je moje kategorie, já jsem v LGBT, v tom jedu já. Přátelé, otázka na oba dva, kterou bych to dneska rád odpálil. Jak ten váš vztah k Formuli 1 vůbec vzniknul? Protože konkrétně Libora má široká veřejnost zažitého jakožto moderátora akcí všeho druhu, ale málo kdo podle mě tuší, že seš i ty velký fanoušek a znalec F1. Jako znalec nejsem, já jsem fanoušek a já jsem fanoušek všeho, co moderuju, protože to je podle mě správný přístup, že to nadšení fanouškovský pak vlastně tak nějak koresponduje s tím diváckým zájmem, ale sledoval jsem, řekl bych, že jsem vyrost na tom nádherný rivalitě, ne tý slavný filmový, ale na rivalitě Prosta a Seny, tak to jsem byl teenager a to jsem v tom byl úplně ponořený a fakt mě to hrozně bralo a mám pocit, že i přes tu obrazovku, která byla tak jako chabě barevná, tak se ke mně dostávala ta vůně toho benzínu. Pak jsem si dal lehkou pauzu nějakým způsobem těch zájmů, ale od té doby, co jsem se svojí manželkou, jejíž tatínek je milovník všeho, co se hejbe a milovník motoru a i se tím živí, tak se najednou zjistil, že prostě doma s manželkou máme takovýhle společný zájem. Ona se mi svěřila s tím, že doma pravidelně sledovali ty velké ceny a zase tam člověk vidí, že vlastně jejím hrdinou byl Alonso, což tak naznačuje, kolik jí je, takže ona vlastně zbožňovala Alonza. No a najednou jsme se k tomu obratem vrátili, myslím si, že podobně jako spousta lidí, tak absolutní totální jako vášeň, tak to přišlo, když se objevilo první Drive to Survive, kdy najednou člověk měl možnost to vidět i ne z toho sportovního hlediska, ale z toho lidského příběhového. Myslím si, že ten vstup nebyl náhodný, že si myslím, že ty americký promotéři Formule 1 přesně věděli, co dělají, protože myslím si, že Drive to Survive jako nástroj k přilákání fanoušků je absolutně geniální ve světě sportu. No a od té doby, co v tom takhle jedeme, tak skutečně nevynecháme žádný páteční trénink, nevynecháme žádný studia a viděli jsme opravdu i na dovolený, podřizujeme to dění tomu, kdy se jede velká cena a dokonce moje žena i našemu synovi, který mu je 10 týdnů, respektive 11 týdnů, tak mu prorokuje vlastně jakoby budoucnost pilota Formule 1, což jsem si uvědomil, že budu muset moderovat toho daleko víc, protože přeci jenom budu muset trošku na to vydělat a všechny ty prachy, které jsem kdy viděl, do toho strčit a pak si ještě půjčit od banky a vyhrát ve sportce. Ale když to žena chce, tak já se tomu podřídím. Každopádně ale monopost zatím ve tvý garáži nefiguruje. Ne, zatím tam monopost není, ale už je tam taková žádost o úvěr. Říkou u tebe ten začátek, pamatuješ si to?
Jo, tak ono se to, ona je to spíš jako celkově, ta vášeň pro motorsport, protože lidi, co mě znají, tak vědí, že Formule 1 to nekončí a že vlastně pro mě ta absolutně nejvíc srdcová záležitost jsou závody sportovních vozů v čele se 24 hodinovkou Le Mans, a kterou mám i možnost komentovat, za což jsem strašně vděčný, je to úžasný zážitek vždycky. Komentuješ 24 hodin? Ano, no skoro, jako trošičku se střídáme, protože jak jezdci, tak i komentátoři potřebují občas pauzu a Red Bull. Ale jinak musím říct, že i když je potom člověk absolutně vyndaný a potom jednom pivu po závodě odpadne na dva dny, tak je to famózní záležitost z toho profesního hlediska. Ale samozřejmě ten můj zápal pro motorsport odstartoval u dvou šampionátů, pravděpodobně globálně nejsledovanějších. Tím prvním je MotoGP a tím druhým je pochopitelně Formule 1. No a bylo to vlastně v době, kdy já jsem vyrůstal, tak na vrcholu byly dvě absolutní legendy, nejenom toho světa motorsportu, ale já bych řekl sportovního světa obecně. Fangio. Juan Manuel Fangio už úplně ne. Já nevím, kolik ti je, no, tak ale zase Menzel. No. Souvisí to s tím Le Mans ten věk, možná už tušíš. Ale já jsem měl na mysli v první řadě Valentina Rossiho, devítinásobného mistra světa silničních motocyklů, kterého pořád ještě můžeme sledovat letos u týmu Petronas MotoGP. Zatím to není úplně podle představ, ale já věřím, že nějaký pěkný výsledek před koncem kariéry ještě zajede. No a ta druhá legenda, která nás přivádí do Formule 1, je pochopitelně Michael Schumacher, což byl můj opravdu dětský hrdina. Zrovna dneska jsem si koupil jeho plakát jeden, který vyšel úplně nový. Takže tam to moje fanouškovství k Michailovi pořád přetrvává. Není to k Ferrari, jak by si někdo mohl myslet, je to skutečně, byla to ta osobnost Michaela Schumachera a já jsem potom byl vlastně rád, když jsem ho ještě viděl závodit pro Mercedes, protože já jsem vždycky byl spíš zapálený do těch německých aut než italských. Každopádně těm dvěma legendám věčím za to, že ve mně probudili ten zápal pro motorsport a motorismus obecně. To je hezký, že to Jirka takhle má, že vlastně má teďko, že měl takovouhle historickou postavu a teď fandí tomu Cunodovi. No, tak je to takový posun vlastně, no. Ale zase jako chápu to, prosím, má to nějaký vývoj. My jsme s Jukim skoro stejně vysocí, takže... To je pravda. Ještě nějaká podobnost vás spojí podle tebe? Jsou stejně verbálně zdatný v podstatě, co se týká jako těch slov, které rádi vypouští, tak to mají taky dost podobný, akorát Jirka se musí vyzřídat, protože v médiích, na rozdíl od Cunody, který si to doteď neuvědomil, že v médiích občas. Měl váš vztah k Formule 1, chlapci, někdy nějakou krizi? Nějaký období, kdy jste si říkali, že už vám nestojí za to do toho investovat, do toho soužití investovat čas, nebo jste věrní až za hrob? No já si myslím, že u mě měl tu krizi. U mě měl fakt tu krizi s tím dominantním nástupem vlastně Mercedesu. To bylo předtím, než se to Drive to Survive. Mně to prostě přišlo vlastně jakože než člověk si oblíbil a začal mít vášeň pro ten midfield, pro ten střed a pochopil, že nemusí sledovat jenom to, kdo vyhrává, tak ten nástup té absolutní dominance, tak tam jsem si říkal, jako, že to nemá smysl a já myslím, že i Formule 1 někdy čelí tomu, že je to prostě nuda, že jsme viděli v Portimau prostě jako fakt vlastně jako závod, který neměl moc jako vzrušení. No. Takže tady jsem měl tu krizi. No. Jako je to tak, když přijde král, sir, člověk, který má podle mě v hlavě volant, a tak jako najednou, což je Lewis, tak člověk to trošku jako zabrzdí, to fanouškovství. Ale to je přesně ten jako pohled povrchovej, protože já jiný jako nemám. Ale pak se to vrátilo a teď už prostě jakoby jedu zase tam dál. A vlastně si cením teď toho Luise ještě víc po tom, co dělá. A těším se na tu jeho stou pole position, která bude v Barceloně. And there's the move for Schumacher, who is going to have to fight that one, and Mazepin got back up the third temporarily. Schumacher is going to... Já tady navážu na Libora, když zmínil to slovo nuda. Já jsem si vzpomněl na jednu komentátorskou hlášku legendy zase trošičku z jiného sportovního odvětví, Roberta Bakaláře, který mnoho let komentoval například Tour de France, prostě velký nadšenec do cyklistiky, a on říkal u těch rovinatých sprinterských etap: cyklistika je občas jednotvárná, ale nikdy ne nudná. Touhletou hláškou svojím naváděl fanoušky k tomu, aby v těch závodech, které jsou nějakým způsobem na čele jednoznačné, aby tam třeba hledali trochu mezi řádky a hledali tam nějaké, řekněme, vedlejší příběhy, vedlejší příběhové linky. A vlastně krásně to teď koresponduje s tím, co jsme viděli včera v Portugalsku, kde sice ten souboj na čele nebyl takové drama, jako bylo v Imole, což byla famózní podívaná. Na stranu druhou všichni sledovali Mika Schumachera, který si konečně zazávodil, protože na trati s tím absolutně beznadějně nejhorším hásem si dokázal zazávodit s Nicolasem Latifim, dokázal ho předjet a zase nadělil obrovský časový kotel chudákovi Mazepinovi. No, takže...
Ne, tak jakoby tam je, samozřejmě, to je pravda, že tam člověk musí sledovat tyhle ty, jako vlastně dílčí příběhy. Já jsem taky byl až dojatej, dokonce i takovou malou slzičku jsem měl ve chvíli, jsem zjistil, že Mazepin dojel, což pro mě bylo opravdu jako jeden z největších happy endů za posledních 10 let, že on to sice dal. Kolik byla ta ztráta na Mika? Něco kolem minuty? Asi 50 vteřin to bylo. No, něco kolem minuty, ale jako by dojel do konce, což je prostě uchvatný a já si myslím, že ten jeho táta teď musí být nadšenej. A líbí se mi ta hláška toho Mazepina, jak říká, já stejně cítím, že tady budu tak nějak díl v tomhle tom monopostu. Já se nedivím vzhledem k tomu, když se tam podívá, že ta rodinná firma tam má to logo, tak je úplně jasný, že tam vydrží. A jsem zvědav, co si tak povídají pánové Mazepin a Stroll spolu, když spolu sedí někde v té jídelně a říkají si, hele, to je pohoda, viď? Žádný drama, žádný stres. Jak si tady jezdíme v klidu. Mimochodem k tomuhle vztahu uvnitř Hásu, tam bych se vrátil rychle k Imole. Tam byla ta nehoda, kterou měl Mick za safety kárem, jak si urazil přední křídlo na rovince. Oh dear. And lost it. A přesto přece všechno nakonec ještě na Mazepina najel 40 vteřin. Ano. Takže on vlastně, i když si dá na záda vlastní chybou nějaký handicap, tak stejně toho Nikitu zajíždí do země, což pro mě osobně je trošičku překvapení, protože z toho, co jsme viděli ve Formuli 2, tak Nikita rozhodně nepatřil k nejpomalejším. Ale je to jasný, že když vidíš, tak to je, jako, a to je další takový hezký lidský příběh, prostě jak ten Günther Steiner, když se musel rozloučit vlastně na marketingovém vrcholu s Grožánem. Což je šílený, to říct takhle. Ale je to marketingový vrchol, to byl. To byl jeho absolutní vrchol. Ale sám Roman to podporoval, no jasný, to musím jasný. Říct. A k tomu s tím Magnusenem nešťastným. A tak jako pokrčil a říkal, to víte, my potřebovat peníze na další sezonu a teď tam prostě je Mick a Mazepin. A nevím, no, jako najednou, tak aspoň je to dobrý v tom, že, jak jsi říkal, no, že najednou Latifi s Russellem mají prostě, že už nemusíme sledovat jenom midfield, ale můžeme sledovat i tenhle ten závěr a přináší to nějaký silný lidský příběhy. Ale je to šílený, já si myslím říct, že z toho marketingového hlediska je mi vlastně líto toho Hamiltona, protože když se člověk podívá na ty poslední závody a poslední sezony, tak já bych nechtěl být jeho sponzor, protože koupit si tu reklamní plochu na tom autě a teď ho vlastně nevidět celý ten závod. To je šílený, že jo? A když jsi nejlepší, jak tě nevidíme vůbec, vidíme tě až v cíli. Tak je dobrý, že tam tyhle ty věci jsou, že jakoby vlastně aspoň tady jsou vidět tyhle ty chlapci. Mě teďka vlastně napadlo k Mazepinovi, on kdyby jezdil biatlon, tak těch závodů moc nedojede. Protože se po kole stahuje poslední, že jo? Tam jakmile vás někdo předjede okolo, tak končíte. Ale tak nevíme, jaká je jeho střelba, tak dobře, ale to takhle. Získával tam. Na druhou stranu, jako co se týká toho kola, tak to by nedělo strašně, protože tam dává to čelo toho pole, dává to kolo skoro všem. A to je další, to bylo takhle vždycky? Já mám pocit, že ne, nebo jo? Bylo. Jako ty rozdíly vzpomeň jsou... si třeba po roce 2003-2004 měli jsme tam týmy Minardi Jordan, který bohužel, i když Eddie Jordan strašně populární, tak ten jeho tým uzavíral startovní pole a vlastně tam v té moderní éře Jordanu tam získal jediné pódium v roce 2005, kdy startovalo 6 vozů ve velké ceně USA a Thiago Monteiro díky tomu skončil třetí. No. Jinak to bylo pro Minardi a Jordan takhle dané i v těch letech minulých, ale i předtím byly no takové slavé týmy. No a tady je smutný, že vlastně tady oni dostávají dvě kola, že jo? Ty vlastně ty poslední tři, to není jenom jedno kolo, jsou to dvě kola, co dostal v Portugalsku Schumacher, Latifi i ten pán z Ruska. Který ale sympatický, prostě přiláká to spoustu lidí, já to nechci zlehčovat, ale to je hrozně jednoduchý se do něj trefovat, já si myslím, když jsme sedli my do toho auta, tak dostaneme 50 kol a ještě tu formuli absolutně rozmlátíme, takže jako zase je to dobrý a přines do toho peníze potřebný, takže jako já myslím, že buďme vlastně za něj rádi. Na tu krizi jsem se ptal i vlastně z toho ohledu, že mě to napadlo teďka při tom v úvozovkách populárním projektu fotbalové superligy, kdy se Florentino Pérez, prezident Realu Madrid, oháněl číslama, že fotbal mladí lidi přestává bavit, že mladí lidi neudržejí pozornost, tak nekoukají na ten celý zápas. Tak mě zajímá, jestli podle vás v tuhle chvíli Formule 1 jako taková v její současné podobě pro mladí lidi, takže to znamená i pro vás, je atraktivní pořád. No já si myslím, že tady ten generační rozdíl, já vůbec nejsem mladý, jo. Jako já myslím, že jsem to fakt ta stará oldschoolová cílovka, která má ráda Senu a Schumachera, si pamatuju, že začínal to, takže já myslím, že Jirka o tom může se bavit, ale to je obecně, já si myslím, že to je obecně, je to prostě tak, všechny standardní mediatypy se snaží nějakým způsobem být atraktivní pro tu mladou generaci a snaží se jít vstříc, to je prostě, takhle to tady bylo vždycky a vzhledem k tomu, že žijeme v době, kdy se vyjadřujeme 160 znakama a dominantním zdrojem médií jsou sociální sítě,
prostě taky jasný, že to musí reagovat i Formule 1. Ono takový to mudrování a vzpomínky na minulost, kterými tady se můžeme vytahovat různýma vzpomínkama, ono to fakt ty mladý jako nezajímá. To znamená, že tady musí přijít ty silný příběhy a myslím si, že fakt ty americké společnosti, které stojí jak stály, jak za nespuštěnou Superligou, tak stojí za Formule 1, tak si to velmi dobře uvědomují. Myslím si, že je obrovská jako spása pro Formule 1 Lando Norris, který v loni naboostoval takovým způsobem ten e-sport, že myslím, že tomu vnuknul úplně jakoby novou sféru. A samozřejmě ty další mladý pušky, myslím si, že vlastně i toho Maxe můžeme počítat mezi ty mladý, který táhne tu skupinu a je tam obrovská množina těch fanoušků, který jsou celý oranžový a je to tak, že jdou za svojí modlou. Je to tak, budou se hledat prostě modly, které nebudou prostřednictvím nějakých výkonů a převratných výsledků, ale bude to prostě ta výraznost na těch sociálních sítích. A je to vidět i u Ricciarda. Když si to vezmeme, tak o čem se mluvilo? O tom, že bude mít Cyril prostě něco vytetovaného. A to byl najednou výsledek toho, jakým způsobem se rozkázel Ricciardo s Renaultem. To je prostě realita. Je to biznis. Já bych klidně řekl, že to je show business už daleko víc než sportovní biznis. A bohužel ta poptávka je taková. Ty děti se dívají na to, jak se hraje digihra. To je prostě jako hrozný. A kdyby děti, viď? No jasně, a je to prostě, ale a teď můžou ty média si říct a i ty pořadatelé, ne, my je vychováme. No tak to je cesta do záhuby. Je to prostě food business a jestliže je poptávka po tomhle, tak prostě musí všichni vycházet stříc. Je to šílený, včetně toho sprintu, je to vlastně pro mě to pořád jako nesrozumitelný, ale chápu, že potřebují, mají silnou sledovanost v neděli, to jsou ty tři závody, kde se pojede ten sprint místo tradiční sobotní kvalifikace. Jasně, pro nás, oldschoolaře, je to takový, jako co to jako je, já tomu jako nerozumím a můžu na to nadávat, ale je to prostě nějaký pokus, jak získat ty diváky i pro sobotu. Samozřejmě najednou to přináší jako, ne neregulérnost, ale jestli říká, to není spravedlivý. No ono to nebude spravedlivý, to bude jako jiný, než to bylo. Ale my se s tím prostě fakt musíme bohužel smířit. Prostě money talks a když si narazí na tu Superligu, tak já myslím, že byť tady vlajky vlajou a fanoušci říkají, vyhráli jsme a žádná Superliga nebude. Já si myslím, že za 3 roky tady ta Superliga bude ještě ve větší síle a už to nebude takový šok a prostě to jenom jako přijde. Bohužel já s tím jako nemusím souhlasit, ale uvědomuji si ty náležitosti a pravidla toho show businessu. Prostě tak to bohužel je. Já bych k tomu dodal, že vlastně pokud jsme se ještě za normální doby před covidem pravidelně dívali na ty roční výsledkovky Formule 1, tak z těch oficiálních dat FIA jsme viděli, že vlastně od toho zavedení nových pravidel v roce 2017, kdy se nám formule hodně rozšířily, vznikla tam vlastně strašně výkonná aerodynamika, díky které je, nebo z velké části díky které je dneska Formule 1 nejrychlejší ve své historii, tak vlastně od těch let a také se Ferrari zapojilo s Mercedesem do boje o titul velmi výrazně díky Sebastianu Vettelovi. A od těch let tam... No, tak ale bylo to hodně vážné svého času. No a byla tam teda v tomhletom období konstantně se zvyšující sledovanost zpátky na ty hodnoty, kde byla Formule 1 zvyklá. To samé s prodejem lístků. Viděli jsme, že třeba 75% velkých cen za rok bylo vyprodaných, což třeba v Mexiku nebo v Austinu znamená 200 000 lidí na víkend, že ta čísla měla jako málo který sport na světě, ale samozřejmě pak existuje ta druhá skupina lidí, řekněme té mladší generace, ještě o něco mladší než jsem já. A tam je to i z okruhu mých přátel, jsem se s tím setkal kolikrát, že třeba mi kamarádi říkali, no rodiče se dívali na Formuli 1, mě to nikdy nějak moc nezajímalo, ale pak přišel Netflix z Drive to Survive a jak říkal Libor, udělal vlastně velice atraktivní produkt pro zaměřený na širokou veřejnost, což je na tom vidět, protože se to snaží podávat takovým laicky naivním pohledem a tím narážím na ta vyjádření těch jezdců třeba o tom, jak říkají, wow, to jsem nečekal, že nebudu mít kontrakt na další rok, samozřejmě, když tam s nima mluvil, tak musel dobře vědět, na čem je. Nicméně bylo to uděláno takovouhle srozumitelnou formou, řekněme, apolitickou, vyčleněnou z té politiky Formule 1, že to má tak světový zásah, že to reálně získává nové fanoušky málo. Je to super seriál, prostě je to kvalitní seriál, který má drama. No ne, já vím teď, jenom se nás tady pan Jiří tak jako kýval rukou. Je to jako
To je přesně ten fanouškovský rozměr. Je to tak, že najednou naše sousedka Nela, která vlastně to nikdy jako nesledovala, jak jsme ji vzali k nám domů a dívali jsme se na tu poslední sezonu, to Drive to Survive, jedna epizoda, druhá epizoda, zbytek dokoukala a najednou se dívá. A to je přesně ono. A teď jakoby, ale to je vlastně to je znamínko toho úspěchu. Prostě tak to je. A i když budou jestli říkat, no a my to tak nemáme rádi, tou atraktivitou a zvyšujícím se počtem lidí, oni vydělávají víc peněz a všechno to prostě funguje. Ale jak říkám, někdy je to na úkor třeba toho, že tam nevidíme ty ryzí jako nějaký příběhy a že to není tak expertní a odborný. Ale už nebude. Liga mistrů ve fotbale už je, řekl bych, v rámci té rovnováhy, tak už je to dominantně show business. A jako i to, ten způsob snímání, když člověk vidí ty kamery, jak je to dělaný, to je prostě opravdu už jako, jako zábava. A je to daný tím, televize obecně má dvě budoucnosti, dva smysly, ta terestrická, lineární, kterou známe. Dva. Jedna věc je sport, druhá věc je zpravodajství. Nic jiného nebude mít smysl vysílat v televizi v tom pořadí, jak to známe. Všechno ostatní si najdu. A proto i ten sport musí nějakým způsobem být co nejatraktivnější pro masu. Ne pro motoristický fanoušky, ale pro masu. Bude to strašný, zažijeme ještě spoustu změn, jako, ale tak to takový je prostě vývoj. No. Action. Formula One is open for business again. You almost accept that you're dead. Pojďme ještě na chvíli zůstat u Drive to Survive z dílny platformy Netflix, do češtiny možná trochu nepochopitelně překládaná jako touha po vítězství. Máme za sebou tři série. Tak mě zajímá úplně v krátkosti, kdybyste byli filmoví experti a měli ohodnotit jako celek od jedničky do desíti, kolik byste dali? Já to řeknu na rovinu a vím, že půjdu proti proudu, ale mě to nebaví. Mě to nebaví právě z toho důvodu, že jsem člověk, který se motorsportu a Formule 1 věnuje denně a vlastně ty věci, které tam vidím, nepovažuju je za něco, co by pro mě bylo neznámé, nebo co by mě natolik upoutalo, že bych se to díval dál a já se přiznám, že jsem nedokoukal ani první sérii ještě. A na stranu druhou, já to tímhletím opravdu nechci snižovat, protože chápu, že tak, jak to je natočené, tak takové to mělo být a tak je to správně z těch důvodů, které zmiňoval Libor. Takže za sebe, já to ani nebudu hodnotit, protože já nejsem cílová skupina. Takže já jako nevidím smysl v tom, abych tomu dával nějakou známku, protože pro mě to prostě není. To skoro vypadá, jako bychom tady měli novou paní Spáčilovou. Ne, to není Spáčilová, to je to prostě pro ně je to takový, jako že se vlastně nedozvěděl nic nového. Ale já to budu hodnotit z toho hlediska jako producent. Tohle je úplně přesný. Přilákalo mi to noví lidi. Vypíchnul jsem to, co zajímá opravdu tu masu a já si myslím, že Drive to Survive zachránilo Formuli 1 na dlouhou dobu, protože vůbec nevím, jakým kanálem by jinak dokázali zpropagovat boj o 5., 6., 7. nebo 10. místo. Si vůbec nevím představit, že by v jakýmkoliv jiném sportu někoho zajímalo, kdo bude 8. Drive to Survive se to prostě podařilo a je to díky tomu, že akcentuješ ty lidský příběhy. Já jsem vůbec nečekal, že bych se dozvěděl něco expertního, protože je mi jasný, že moje sousedka Nela, ani moje žena a vlastně ani já, tak nás ty technické detaily jako moc nezajímají, protože my když budeme chtít, no tak si je vygooglujeme. Ale tady sleduješ prostě strhující příběh, takže nechci říct 10 z 10, ale určitě 9,5 z 10 to za mě je a to z hlediska té funkčnosti. Tam je pravda, že Drive to Survive tímhletím vlastně dává vlastně veřejnosti, která se o Formule 1 nezajímala, ten netušený rozměr toho, jak strašně důležité, nebo jak strašně důležitý je třeba rozdíl mezi 8. a 7. místem. Člověk, který se o to nezajímá, tak si řekne, OK, teď v podstatě mu o nic nešlo. Pravda je taková, že rozdíl mezi 8. a 7. místem můžou být v konečném důsledku desítky až stovky milionů korun. Protože vše je o nějakém přerozdělování prize money a tak podobně. Máme ve Formuli 1 pohár konstruktérů, kde poskočení o místo může pro týmy znamenat i bití a nebití. Viděli jsme to v minulosti třeba příklad týmu Manor, který jako poslední z týmu Formule 1 zkrachoval právě kvůli tomu, že ho na poslední chvíli porazil Sauber, kdy Felipe Nasser úplně, řekl bych, trošičku zajel takovou halus, kde získal dost bodů. Najednou se Sauber celou sezonu marný dostal před Manor tehdy s Pascalem Wehrlainem a Estebanem Oconem a Manor už do dalšího ročníku nenastoupil. Právě kvůli tomuhle, protože počítal s tím, že dostane finanční prostředky za 9. místo. A tohle je ten rozměr Formule 1, který divák běžný, který se nezajímá o motorsport, nezná. A je pravda, že Netflix mu ho takhle perfektně servíruje, tenhle ten rozměr. Ty čísla, které popisují úspěšnost toho dokumentu, jsou až neuvěřitelný. Zájem
na sociálních sítích, co jsem koukal do analýz, vzrostl téměř o 100% a 3/4 nárůstu publika v loňském roce pocházelo díky Drive to Survive právě z věkové skupiny 16 až 35 let. A je to naprosto neuvěřitelné a trochu mi to připomíná ten dopad seriálu Queen's Gambit. Nevím, jestli jste viděli, po kterém se psalo, že na eBay se prodá jedna šachovnice v průměru asi za 8 sekund. To jo, ale ta šachovnice přišla a pak to lidi založí, protože zjistili, že to je strašně složitý, že to není jak Instagram, že tam něco, ne, to ne, ale tu šachovnici někam založíš a píchneš. Ale tady tu sezónu Formule 1 fakt můžeš sledovat. A já myslím, že další krok bude teď, že spustili velkou pompou ten server Formule 1, tu platformu F1 TV, která je skvělá, protože ty si fakt můžeš doma udělat to studio, přepínat si ten jednotlivý kokpit, jsi sám sobě režisérem, přijdeš teda o ty excelentní český a slovenský komentáře, ale prostě si to jako můžeš užít a režírovat si to, jak chceš, nebo si to pustíš ten hlavní přenos. A teď je to relativně, tam je nějaký poplatek, já nevím, kolik to stojí, 6 euro? No, já jsem si koupil na rok tu Pro a to je asi 1200. Jo, no, něco takového, ale myslím, že se to ještě jako zdraží a jsou to takové ty věci, které postupně to povedou k tomu pay-per-view, takže ten Drive to Survive a pay-per-view, myslím si, že moje generace, to znamená 40+, moji rodiče tak by si říkali, ty vada, to už jako to nevím, jestli za tohle si to dám, ale 16 až 45, když jsi doma sám, nic tě netrápí a něco jsi ušetřil, no tak si prostě koupíš tu velkou cenu, tu ne. A myslím, že tohle to jako, že tomu hrozně pomohl právě ten Drive to Survive, který tuhle tu cílovku 16 až 35 přilákal k tomu spotřebování Formule 1. Mně se líbil ještě jeden aspekt, co se týče Drive to Survive, a to ten, že ta první série byla hodně o hásu, o těch menších stájích. No, protože ty ostatní Ferrari nechtělo. No, nechtěl ani Mercedes, no. Že jo? Ale bylo právě hezký pozorovat, jak ti velcí hráči jako Mercedes nebo Ferrari viděli úspěch té první série nebo těch prvních dvou sérií a v té třetí už jsme nahlídli hodně hlubokou pod pokličku i jakoby Tota Wolfa a tak dále. Takhle, já si myslím osobně, že spíš přišla taková jako i motivace směrem k těmhle svým týmu, že kluci, my vám tady z toho dáme, tak nějak si jako podělíme, ono je to fakt úspěšný. Já si myslím, že tam bylo i tohle, ta finanční motivace, ale tady jako budu souhlasit s tím, jako jasně, podíváš se trošku pod tu pokličku, ale myslím, že to, co opravdu se tam vaří dole v tom vývaru, jaký ty suroviny tam jsou, no tak tam nedohlídneš. Vidíš opravdu jenom tu polívku, kterou jako říkáš si, je to fajn. Ale jasně, je to dobrý. A mimochodem, v té třetí sezóně, to tady pan Jiří o tom nemůže mluvit, protože nedokoukal první. Ale tam je strašně zajímavý aspekt, že tam nemluví Max vůbec. Max Verstappen se toho jako vůbec neúčastnil, skoro jako jediný. A myslím, že ten bude ještě chystat úplně jako novou nějakou svoji platformu, kterou jako představí, protože myslím, že jakmile přijde úspěch Drive to Survive, tak je mi jasný, že i solo ty týmy, obzvlášť tady ten Beak, tak si řekne, hele, to musím nějak zručit, uděláme něco vlastního. No, mimochodem to prozření vlastně těch týmů ohledně Netflixu, ještě trošičku širší rozměr u toho Ferrari, ono přistoupilo úplně stejně prvotně k oficiálnímu e-sportovému šampionátu Formule 1 F1 eSports, kde se vlastně první sezóny vůbec neúčastnilo, odmítlo to. No a ten průběh pak byl úplně stejný jako u Netflixu. Vidělo ten obrovský zásah e-sportu ve spojení s Formulí 1 a od další sezóny už mělo vlastní oficiální e-sportový tým, takže vlastně bylo tam to prozření takové konzervativní Itálie, taky konzervativního to, Maranella. Taky to nemá moc čas, že lidi, on ani nejezdil už na ty velké ceny v loni, on něco řešil. Tak Binotovi vůbec neměl jezdit na ceny a měl by pracovat na motoru a Ferrari by měl vést někdo úplně jiný v první řadě, že jo, ale to je... No ne, ale tak on taky chudák toho má moc prostě, no tak nemůžeme se divit. Sir Lewis Hamilton, as he is now, crosses the line and wins the Bahrain Grand Prix. Max Verstappen and Red Bull come home to take second place. Pojďme přejít těm aktuálním věcem, no. Vy už jste to nakousli, nebo? Konečně po té hodině na to můžeme mít. Ty první tři letošní závody to potvrdili, o celkový pořadí se asi i letos na bedně budou opět ucházet tři piloti, Lewis Hamilton, Valtteri Bottas a Max Verstappen. Nebo očekáváte vy dva, že by tam mohl proklouznout například někdo další? Lando Norris, Sergio Perez nebo Leclerc z Ferrari? No, já myslím, že ty tři velké ceny ukázaly jednu podstatnou záležitost. Byť tady byly proklamace, jako byť tady byly nějaký testy, byť jsme tady heroizovali Red Bull, že už je to všechno v cajku, tak myslím si, že kluci kolem Tota Wolfa si to tak vzali na pong, trošku se na to podívali, teď utáhli trošku šroubky a jsme zpátky prostě v tom, v čem jsme byli. Mercedes je opět oparník jednoznačně nejlepší a jenom jistá virtuozita prostě Maxe bude jako taková, že bude trošku prohánět toho Luise, ale já si myslím, že to Portimao, ta třetí velká cena, ukázala přesně to, co nás čeká v celé sezóně. Samozřejmě bychom si přáli, aby Max bojoval do konce a aby v Abu Dhabi se rozhodovalo. My jsme byli tady napjatý, i když jsou teď příběhy o tom, že
Nico Rosberg dneska řekl, myslím, že teď teprve Maxovi asi dochází, jak dobrý Lewis je, a je takový, jakože teď jsme zpátky. Toto Wolff říkal, že cítí takový šemrání poprvé od roku 2013. No, myslím si, že žádný šemrání tady není, že to opravdu mají pod kontrolou a že pakli, že nebude pršet a pakli, že prostě... Nebo má šemrání celou dobu. Ne, já myslím, že jako, já, jako fakt je to... Ne, bude to zajímavý, je to bližší asi ten rozdíl mezi Lewisem a Maxem, ale myslím si, že prostě ještě se bude muset čekat. Tam je to sezona přechodná, tahleta, ale snad to bude prostě dramatičtější, ale myslím si, že Mercedes je bohužel z mýho fanouškovského hlediska bohužel opět nejlepší. Není to stejné, jako to bylo v letech minulých. Protože v Red Bullu konečně v uvozovkách uprosili Adriana Newbyho, aby na tom svém rýsovacím prkně v Milton Keynes nakreslil monopost, který bude rychlý od startu sezóny. Protože když se podíváme do let minulých, tak Red Bull vždycky ta svá první vítězství a první pole position získával až v druhé polovině, třeba někde kolem Mexika. A teď skutečně je ta situace taková, kterou si Verstappen a jakýkoliv z jeho bývalých týmových kolegů vždy přáli, aby tam s Mercedesem byli od prvního závodu, což je také podmínka pro to, aby se mohl zapojit do toho titulu, do toho souboje o titul mistra světa. No a je tam spousta takových proměnných, které dokazují to, co teď říkám. Třeba kvalifikace první v Bahrajnu. Nikdo by nečekal, že vlastně na okruhu, který má dlouhé rovinky a který historicky svědčil té super silné pohonné jednotce Mercedes, bude Red Bull, potažmo Verstappen, takhle silný. A teďka, když se podíváme do minulé neděle na Portimao, tak si vlastně musíme uvědomit, že ten absolutně nejlepší čas tam vzal Max Verstappen v kvalifikaci, ale byl mu smazán kvůli porušení traťových limitů, což samozřejmě je jeho chyba, ale no. Naznačil, jasně, je to jeho chyba, nepopírám, ale naznačil, že to auto mělo ještě větší potenciál. Plus pro Maxe potom problém v samotném závodě, že Sergio Perez, ať je to samozřejmě kvalitní pilot, zkušený, tak chce určitý čas pro kohokoliv, a dokazuje to třeba i Daniel Ricciardo v McLarenu, na tu adaptaci, protože přejít do jiného týmu s úplně odlišnou koncepcí, filozofií a tak dále není úplně odlišné, a teď, kdyby Sergio Perez tam třeba od začátku byl s Maxem Verstappenem, jako tam má Lewis Hamilton Valtteriho Bottase, tak ty souboje taky můžou vypadat jinak. To znamená, je Red Bull rychlejší, ale Max potřebuje ještě, řekněme, adaptovaného týmového kolegu. Navíc teď ten konečný rozdíl v Portimao byl mnohem hrozivější, než jaká byla realita, protože Verstappen ve chvíli, kdy se u Red Bullu došli k tomu, že Hamiltona nedojede, tak ho povolali ještě jednou do boxu, aby se pokusili o to nejrychlejší kolo závodu, a tím pádem bod navíc tomu opět smazali mimochodem. Nicméně ten výsledný půlminutový odstup byl následkem toho pitstopu navíc. Čímž nepopírám, Libore, že Mercedes byl ano skutečně Portimao nejlepší, ale máme i další okruhy. Já vím, ale to je takový ten pohled, tohle jsou takový pohled fanouškovský z pohledu nás, co chceme, ať Max se stane mistrem světa. Jenomže ta realita byla taková, že ten Lewis jel v absolutním klidu a v pohodě, občas říkal, hele gumy, no nic, a jel absolutně profesorsky, to zvládnul, a ten Red Bull se ho ani nedotkl. Ten Red Bull se ani nedotkl toho Mercedesu. To, že jako měl nejrychlejší kolo, super. Pak to měl Bottas, který předtím Bottas, pak on to dojel, jako dobrý, ale tady je to rozhodující prostě. Ten Lewis neměl žádný problém. Neměli jsme to už to kolo na kolo, jako to bylo v těch předcházejících velkých cenách, a já si fakt myslím, že ten Mercedes je reakčně nejschopnější a že to fakt dali na pong, obzvlášť právě po tom, co přišly ty hrozivý čísla, nebo hrozivý, varující čísla, hrozivý Mercedes nemá nikdy, varující čísla z testů a z Bahrajnu, a řekli si, to musíme trošku napravit, tak si sedli kluci, trošku to napravili, a ten profesor výkon naznačil, a teď to bude stejný, jako to, co nás čeká v Barceloně, tak to bude vypadat velmi podobně. Myslím si, že zase to bude jako, že cítíme šanci, cítíme, ale to Lewis dá, protože ten okruh jim bude jako svědčit. Monako je vždycky loterie, pro mě nejnudnější okruh, klasika samozřejmě. Viděl jsem to naživo, je to nádherný tam bejt, ale z pohledu toho televizního diváka, no tak prostě, jak se to rozjede, tak to pak nějak dojede, někdo se vybourá v nějaký šikaně, pak ho odvezou, přijde nějaký safety car, ale moc se nepředjedou. Ale uvidíme, co co Azerbajdžán. Tam já si myslím, že tam jako se bude lámat trošku chleba, a tam si myslím, že když to Max dá, což si myslím, že na to tam jako by má tu šanci, tak se to možná začne něco dít. Ale jinak jedeme dál, a viděli jsme Valtteriho. Všichni se smějeme Valtterimu, nebo smějeme všichni, jako, tak jako smějeme, jako Ježíš, ten Valtteri, co ten dělá.
No ale prostě dal ten bronz a v rámci poháru konstruktérů Mercedes opět letí a letí a letí. Valtteri Bottas has just let Lewis Hamilton pass. Valtteri, this is Toto. Difficult day for you and difficult day for us. Let's discuss it afterwards when we come together. Jeho pozice, Valtteriho Bottase, je opravdu podle vás tím domestikem Hamiltonovým, jako když si býval Rubens Barrichello pro Michaela Schumachera, nebo ta jeho role je v něčem jiná? No tak on, když ty šance dostane, aby byl dominantní, tak to většinou pokazí, takže jako nic jiný mu nezbývá, protože není to prostě Rosberg. Teď jsme to viděli v té kvalifikaci, on sice získal pole position, ale rozdíl tam byl tuším asi 3000 vteřiny, což je, bude to znít krutě, ale to je dáno tím, že Hamilton nezajel nejčistší kolo, jaké mohl, a proto nestartoval z prvního místa. A pak jsme viděli opět ten obrovský rozdíl v té závodní rychlosti, kde prostě v tom závodním tempu Lewis dlouhodobě je silnější, je dominantnější, a hlavně ještě k tomu, co říkal Libor, navážu, je to asi jediný pilot ve Formuli 1, který je nejlepší pod tlakem. Skutečně, když je pod tlakem a... Měl by si najít nějakýho koníčka, prostě ten Lewis, něco jiného, než... No tak prostě on má spoustu koníčků, ale ještě se... Nemá právě žádný má, dominantní, měli se něčemu věnovat a říct si, hele, už se věnuje hudbě, módě a až skončí, tak si myslím, že půjde do showbiznisu tímhletím směrem a to zatím to perfektně zvládá všechno dohromady. Ale teď má jenom ten volant v hlavě, teď jako to jsou jakový tomu říkáky, měl by si něco jiného, a on ne, já mám jenom tohle, já nevidím, že by měl něco jiného, a bude tam prostě hrozně dlouho ještě, ale... Třeba ne, ale je to prostě obdivuhodný, sledujeme opravdu kariéru nejlepšího jezdce Formule 1, ať si kdo chce, co chce říká, je to Roger Federer Formule 1. No, Ayrton Senna zemřel hrozně mladý, na to, abychom já to porovnávali. Já to vím, ale to je fakt, prostě takhle to je, bo to už je, jako tak to je, zemřel, tím pádem prostě Lewis Hamilton je nejlepším. Každopádně i letos Hamilton jednoznačně největším favoritem na titul. Loni překonal ten Schumacherův rekord v počtu výher a právě to srovnání těch dvou famózních pilotů se objevuje čím dál častěji. Z vašeho pohledu mě zajímá, co ty dva od sebe odlišuje. Já myslím, že ten Michael mě přišel jako živočišnější. Že je to fakt, že Lewis už je jako totální profesor, a hlavní je, že Michael měnil tu stáj. Michael dokázal proměnit svým přístupem prostě tu stáj. Dokázal jako... i s vozem, který nebyl nejlepší, tak dokázal přinést mega výsledky. Lewis Hamilton je jeden z nejsilnějších taky projektů marketingových. On vlastně od začátku prostě měl ty podmínky super od toho debutu v roce 2007 to bylo. A už v té době, kdy nastupoval v tom roce 2007, tak britský deníky tehdy prostě jednoznačně psali, toto je nový král, takhle to je, tohle je projekt, myslím, že v tom měl prostě i Bernie. Bylo to splněné a přání Bernieho prostě jako Stouna. Prostě jasný plán na to, takže jakoby tohle je ta jeho výhoda, ale já říkám, jako nejlepší beru podle výsledků podle těch počtu velkých cen a titulů mistrů světa, protože tak to jako na konci se to bude sčítat. My teď můžeme mít jakýkoliv emoce, ale ty generace, co přijdou po nás, tak budou mít jenom ty čísla a díky tomu fakt Lewis bude nejlepší a je to tak, no. Ale co se týká té osobnosti, tak Schumacher dokázal proměnit celou tu stáj a v době, kdy nebyly sociální sítě, tak on byl hlavním marketingovým nástrojem Formule 1. Takže jasně, silnější příběh, možná i kdyby si to rozdali v plný formě a na vrcholu, tak těžko říct, jak by to dopadlo, ale tohle je ten největší rozdíl. No. Lewis je skvělý projekt. Je to jedno ze dvou splněných přání Bernieho Ecclestonea. On chtěl mít pilota tmavé pleti a chtěl mít ženu, takže žena se mu ještě nesplnila vlastně od té moderní éře. A to může přijít, až Lewis prostě si řekne v 50. udělám nějakou razantní změnu, tak bude jako jezdit dál. No, jako lidi, hele, Jirko, opravdu, nech si poradit, ty doktoři už jsou schopni cokoliv udělat, víš? Já o tom nemám nejmenších pochyb, ale taky, no je pravda, že Lewis Hamilton je také schopný leccčeho, když se podíváme na nějaké veřejné vystupování, tak které... Tak asi už má dlouhý, já myslím, že možná už. Které občas... K tomu směřuje. A teďkon, hele, teď to smažte, teď jdu jako Luisa. Já jsem to chtěl navázat spíš na to, jak se vlastně v rámci boje za prostě rovné příležitosti nejenom ve společnosti, ale v motorsportu je schopný obrátit i proti Bernimu Ecclestonovi, který mu pomohl k tomu, aby se dostal do Formule 1 a udělal si svoji kariéru. Jinak kdybych ještě měl teda k meritu věci... Při Eskimák ještě jsem chtěl říct, protože Eskimák ještě nejel Formule 1 a to taky mě mrzí, že se na Eskimáky zapomíná i v tomhle tom boji za práva lidí. Že prostě nikdo nemluví o Eskimácích. Tady prostě jsou nepokoje a na Eskimáka si málo kdo vzpomene v téhle době. Ale to sem asi nepatří.
No tak tu, to je jasný, ale ten je v NHL, ale jakoby ve Formule 1, aby prostě nějaký sympatický eskimák se projel v tom monopostu. Nechápu, proč to tam není, ale to možná přijde ještě. Já jsem vždycky jsem měl pocit, že v NASCAR je Martin Turek z potomek Indiánů, podle jeho vzevření. No, takže Indián není eskimák. Tak to už, jsme, už se blížíme k těm Inuitům aspoň. Ale já jsem ještě chtěl říct k tomu, k porovnání Schumacher-Hamilton. Samozřejmě Michael Schumacher byl fantastický v tom, že on vybudoval Maranello kolem sebe, když přišel do Ferrari. Tak je to, byla to z obrovské části jeho zásluha, protože on měl slovo do toho, jací lidé tam budou pracovat, kdo bude kolem něj, a společně s Jeanem Todem, který tehdy Ferrari šéfoval, dneska je šéfem FIA, vybudovali absolutní vítěznou mašinu. A od té doby Ferrari takovou éru dominance nezažilo. De facto posledním mistrem světa z Maranella je Kimi Räikkönen, a to už máme dneska kolik? 14 let vlastně. No, ale to dobrý, jak včera už ten Sainz dodal zase 11, takže klesnul o 6 příček, takže já si myslím, že tam už se... Zase se nedostal tolikrát mimo trať, jako v Imole, kde mu bylo vyčítáno, že jede příliš rychle. Ale on překvapí Barceloně, tam je doma a tam překvapí, než ho teda... Tam vystrčí... překvapí Fernando hlavně. No to jsem chtěl říct, než ho vystrčí starti Alonso, aby mu řekl, kdo je tady králem, ale na to se těším. Ano, Carlos, ne? Fernando is faster than you. Green flag is out and they are streaming for turn one. Chlapci, kdybychom teďka odbočili malinko a podívali se... To děláme celou dobu, promiň. Je to pravda, no. Tak já něco nadhodím a zase se odbočíme úplně kam jinam. Všimáš si toho, že vlastně ta tvoje role je taková... Úplně jako, bezvýznamná. Ne bezvýznamná, ale taková nevděčná. Ne, tak to známe, ne? Každopádně, když se podíváme na ten letošní startovní rošt, tak tam najdeme zástupce mnoha zemí světa. Máme tam americkou Ty Haas. Ale posledním americkým pilotem ve Formule 1 byl, tuším, před 5 lety Alexander Rossi. Proč dobře udělal, že už tam není. Proč Američani v kokpitech Formule 1 nejsou? Je to strašně těžký, protože obecně Amerika a motorsport odjakživa to jde dohromady, ale Američani mají hromadu v úvozovkách toho svého. Motorsport je tam strašně populární, ale ne nutně Formule 1. To se teď vrací od roku 2012, kdy se vrátila do Austinu velká cena. Ale Američané, když se řekne Amerika Motorsport, máme NASCAR, máme IndyCar a sportovní vozy IMSA. A pak ještě takový ty, jak jezdí přece, jak se likvidou, ne? Destruction Derby. No já jsem myslel, že zmíníš Dragstry třeba. A Dragstry, no, to je taky dobrý. No což mimochodem o Dragstrech, to je kapitál, to je auto, které způsobuje křivku na Richterově škále. Jsme zase úplně jinde. No, jinde. Ale pojďme... S Jirkou je to složitý, já ho takhle mám občas ve studiu, složitý, to je složitý. No, s tebou... Povídej, Jirko. Nebudu nic říkat. Je pravda, že spousta těch mladých jezdců v Americe pustí si prostě Fox Sports a dívají se na NASCAR. Vidí tam Jimmyho Johnsona, který je sedminásobný šampion NASCAR, to říká se, že to je americký Schumacher, a chtějí být jako oni. Ta Amerika je v tomhle tom prostě svá a je to strašně těžké pro mladého Američana, který se chce vydat tou evropskou cestou, to znamená cestou Formule 1, aby se takhle prosadil, protože to znamená, že v mladém věku musí odejít do Evropy, musí si projít to kolečko těch juniorských formulí úplně od píky nahoru. Máme jednoho jediného kandidáta aktuálně, tím je Logan Sargent, jezdec, který jezdil loni fantasticky ve Formuli 3, už té světové, takže s jezdci, které jednoho dne některé z jeho soupeřů uvidíme ve Formuli 1, vyhrál tam dva závody, byl také dvakrát třetí a třetí skončil celkově. Problém je, že tam vyskly finanční prostředky. A na poslední chvíli to vypadá, že by aspoň letos mohl jezdit. Myslím, že by měl dokonce testovat s českým týmem Charouz, nebo už testoval, Formuli 3 bude startovat sezóna. Ale jak říkám, je to kombinace toho zájmu, který je v Americe obrácen trošičku někam jinam v motorsportu, u těch mladých jezdců, a kombinace toho té vzdálenosti a té nutnosti od útlého věku vlastně ještě jako děcko musí odejít do Evropy třeba v nějakých 13-14 letech po motokárách hnedka a začít nějakým způsobem pracovat tady. A věc třetí, když jsou v té Americe jako mladí, tak se nedostanou tak do té pozornosti těch týmů Formule 1, protože je to tak, že týmy Formule 1 si své vyvolené vytipují už v motokárách. To není v těch juniorských formulích na základě výsledků. Mám taky, že prosím, na nějaké jiné plána. No. Chci právě sem pozvat všechny ty lidi z toho Drive to Survive. Já jsem si to vypsal na takový papírek, aby se mě přijeli podívat. A možná už teď, těch 20 týdnů, já tam položím jenom. A to varianta. Ne, no, máš pravdu, absolutní. Já si myslím, že to prostě Američané jako tolik nezajímá. Mají svoje okruhy a tohle to pro ně není úplně jako... Stejně jako... ale snaží se ta Formule 1, stejně jako se snaží Liga mistrů ve fotbale nějaké upoutat. Ale myslím, že daleko dřív bude Číňan ve Formule 1, než nějaký Američan, který bude bojovat. No.
No, to máš pravdu, protože Renault má fantastického juniora, Kuan Yu Chou patří k nejrychlejším ve Formuli 2, takže nebyl by to ani produkt marketingu, tam je čínský jezdec reálně s rychlostí na to, aby ve Formuli 1 závodil, tomu věřím. Když jsi zmínil Alexandra Rossiho, jeho odchod z Formule 1 pro něj bylo největší životní vysvobození, protože tam by jezdil v tom, nevím, jestli to byla Marussia, za kterou jezdím, to už možná teď si vymýšlím, nejsem si jistý. Každopádně on potom, co odešel do Ameriky, tak při svém debutu vyhrál 500 mil Indianapolis a okamžitě se stal nesmrtelnou legendou. A zase jako mohl byl blíž tomu bratranci Rossimu, co jezdí na těch motorkách, že to bylo jako pro něj příjemný vedle. Ale je otázka, třeba se teď povede nějaký krok opačným směrem. Máme v IndyCar talentovaného mladíka Coltona Hertu, který teď vlastně před asi 14 dny v St. Petersburgu naprosto dominantním způsobem vyhrál druhý závod sezóny a hnedka se tam ozval vlastně Michael Andretti s tím, že přesně tohle to je ten jezdec, kterého by Amerika mohla poslat do Formule 1. No, ale na stranu druhou Michael také dodal, že aby to mělo význam, tak by se musel ozvat tým, jako je Ferrari, aby nejezdil právě tak jako Alexander Rossi na chvostu. No a myslím, že tím taky skončilo tohle ta úvaha a dál bude jezdit IndyCar. Další vlajka, která ve Formule 1 chybí, je ta česká. Letos tomu je už 20 let od té doby, co v ní jezdil jako jediný Čech Tomáš Enge. Jak vzpomínáte na tu dobu, kdy Tomáš hájil barvy týmu Prost? Ve třech závodech, tuším? Mm-hmm. Tak ono to byla taková krátká doba, že? To bylo jako velmi to... No je to hezký, je to takový... Nic, no, naznačuje to přesně... Ne, že bychom na to neměli, ale jako je to fakt strašně finančně náročný. Já si myslím, že Charouse Motorsport, který jsou aktivní furt ještě ve Formuli 2, ne? I 3, ano. A i ve Formuli 3, tak se jako, tak myslím, že to byla nějaká ta cesta, ale i když to člověk, který je tak oddaný tomuhle sportu, nedokáže nějakým způsobem jakoby prosadit, tak ta cesta je jako zavřená. To je Mission Impossible, jako já myslím, že to, jakože to by musel být jeho talent a objevují se tady, ale myslím, že je to zbožný přání, ale moje generace, myslím si, se jen těžko dočká pilota Formule 1, kromě teda toho mýho syna, který už to má nakročeno. Já se přiznám, že já mám Tomáše spojeného právě především s tou scénou Le Mans. Ta epizoda Formule 1 byla krátká, ale... Tak to by byly 4 tenkrát, že jo? Nebo kolik? Mě... Tak já už to prozradím. V roce 2001 mě byly, máš pravdu, 4. ale pro mě to bylo hlavně spojené s tou scénou Le Mans, protože Tomáš Enge, teď jsme hodně v kontaktu a jsem za to moc rád, třeba jestli poslouchá, tak ho pozdravuju. On je ohromný univerzál a dokáže zajet s čímkoliv vlastně, co má 4 kola a i díky tomu se na mnoho let stal továrním jezdcem slavné značky Aston Martin Racing, což jako jestli z východní Evropy se jen tak nestane. A byl tam ten úžasný rok 2009, kdy prototyp Aston Martin LMP1 obsadil 4. místo v Le Mans absolutně s posádkou... Dostaneme se k tomu s posádkou právě Tomáš Enge. S posádkou Tomáš Enge, Jan Charouse, Stefan Mikeš, 4. místo absolutně a šampioni evropské Le Mans. Tam byl i Mikeš, jo? Tam byl i Mikeš, no, přesně jo. Tak. A starý nebo mladý? No, mladý. Mladý Mikeš, no. Starý už vlastně. A takže to je mé hlavní vzpomínky na Tomáše Engeho, jsou právě s tou scénou sportscar. Teď ho máme na Dakaru a ta kariéra jeho pokračuje dál. Co se týče Formule 1, tak jsou tam vlaštovky. Teď jsme měli Petra Ptáčka, který byl dokonce oficiálně členem akademie týmu Sauber, no jo, což je dneska Alfa Romeo. Na toho syna nezapomeň mýho. Jenomže tam bohužel u Petra Ptáčka... Tam zahrála tu roli ta obrovská politika v motorsportu a ten fakt, že není z nějaké té velké země na západě, Německo, Francie, které jsou zajímavé pro sponzory a ten trh je prostě obecně větší. Myslíš, že je varianta teda tomu klukovi dát německý pas? No, jako pomohlo by to upřímně řečeno. A já to si nedělám ani srandu. A pak máme... Takže... Kde se schání německý pas nějak, se nevím, že bych mohl nějak pod rukou nějaký. Neznáš někoho nějaký kontakty? Chweissnicht. Chweissnicht, já si to zjistím. Tak a ještě tam máme, ale naše aktuální největší naděje je Roman Staněk, který pojede celou sezónu ve Formuli 3, to znamená, že už druhou v kuse v řadě, to znamená, že to je náš český jezdec, který je součástí závodních víkendů Formule 1. Je to aktuálně ta největší naděje, jaké se můžeme upínat, ale samozřejmě bude to záležet na tom, aby tam byl dostatek finančních prostředků na ten posun dál nahoru a to je takového sponzora sehnat pro člověka, který je z malé země, jako je Česko, motorsportu, je strašně obtížné, ne-li nereálné. Hele, už jsem to našel. Německé občanství CZ
Obnovou německého občanství pouze získáte a nic nestratíte. Stanete se německými občany se všem všude. No já do toho jdu. No tak tím pádem děkuju ti za ten tip a já rovnou v procesu. Nějak snad nebude žena proti. Dotočíme a pojedeme tam všichni asi. Ne, všichni ne, hele, zase prr, jo, prosím, na to dělám jenom. Bottas goes into turn one in the lead from Lewis Hamilton and Max Verstappen. Then comes Carlos Sainz and Sergio Perez behind them. Přátelé, obou z vás vím, že jste velkými fanoušky a hráči virtuální fantasy Formule 1. Ano, to teď se ukáže, jak to tady vlastně, já bych velmi rád. Pojďme se podívat na to, já to rovnou shrnu, mám nějakou společnou ligu, já to jenom v rychlosti, zatím se ptej, já tady najdu, abych to nějakým způsobem... Ne, tak já mám zkušenosti se soutěžima tohohle typu jenom z fotbalu a hokeje, tak jak funguje systém fantasy ve Formule 1? Je to velmi, samozřejmě, je to pouze pro ty, kteří se Libor to nějak... na to má ženu a proto mu to jde. Nemám na to ženu, je to prostě je to, jako, je to společně náš týmová, tady jsme nějakou jako ligu tady a v podstatě je to tak, že ty si nominuješ celkem 5 jezdců na každý víkend. Samozřejmě máš na to omezený finanční rozpočet, tak jak jsme v fantasy ligách zvyklí. K tomu dodáš ještě ten tým. No a oni ti postupně sbírají body. To znamená, vyžaduje to nějakou elementární znalost samozřejmě té problematiky. A já se můžu podívat, my tady máme takovou ligu, která se jmenuje To do F1 League. A co se týká toho pořadí, tak pan Schlegel je na 8. místě, což by bylo strašně hezký místo, kdyby tam bylo třeba víc než 8 účastníků. Ale pan Jiří. Ale jak už tady bylo řečeno, ten rozdíl mezi 7. a 8. místem je důležitý. Je, je to 70 bodů v tomhle případě, tady v případě pana Jiřího. No a co se týká tady těch elit, tak samozřejmě na 3. místě je moje žena, ta má 570 bodů a já jsem obod za ní, protože samozřejmě jako gentlemanský. No, já jsem to říkal, že jo. No, já k tomu chci říct, že po těch prvních třech závodních víkendech, ne, já řeknu jedinou věc, po těch prvních třech závodních víkendech už v podstatě plánuju to, že můj tým se přejmenuje na Haas, prodám ho vlastníkům do Ruska a ukončím svoje trápení. Já vím, že my jsme s kamarádama vždycky hráli ještě o něco dalšího, například o láhev nebo o nějakou večeři. Jak to máte vy? Hrajete jenom pro dobrý pocit z výhry nebo tam jsou i další bonusy? Hrajeme přesně o to, abych se mohl podívat zpříma panu Schleglovi do očí. Co kdybychom tam ale co kdybychom to něčím okořenili? Přece sezóna ještě dlouhá. Je úplně to něčím okořenit, je úplně jedno, ty jsi 8-8, takže no, klidně tak si počkej. To okořeň. Co si chceš koupit? To je úplně. Ale končíme až o druhém prosincovém víkendu, který je v Riádu. Na to se strašně těšíme. Takže já si myslím, že ten prostor pro zlepšení tam ještě je. To znamená, že ti noví vlastníci z Ruska mého týmu s tím určitě něco udělají. Ne, je to strašná zábava, je to taková hezký koření, je to tak jako patří to k tomu a teď je to super, že to je vlastně jenom týden rozdíl a teď já tam přemýšlím, jak já to proměním, protože já musím trošku ten tým proměnit. Ty to budeš nějak taky měnit, no to bys měl vlastně. Já jsem teď zapomněl hraje před Portugalskem, takže... Začíná, zapomněl jsem. Co výmluvy, no, bohužel. Já tam měl Verstappena, Norrise, Raikkonena, Leclerca, Russella a to ještě ten Raikkonen, ten je teda úplně jako. Měl jsi tam Kimiho teďka? No mě? Yeah. No, to bylo za nula. No to je za minus body, protože on nedojel, že jo? Protože si prostě si nastavoval volant. To je taky jeli to. No nic, já jsem myslel, že prostě toho Giovinaciho, tam já to hraju, že on porazí, že jo, vždycky Giovinaciho. No tak, no, tak Jiříku, 8-8, tak to za tebe jezdí ještě ten Fisichella, ne možná? Ne, ale v těch časech, kdy jezdil Fisichella, v tom počátku kariéry se do 8. místa bodovalo, takže... Bavili jsme se o Drive to Survive, bavili jsme se o Americe a i díky tomu seriálu byl letošní závod v Bahrajnu vůbec nejsledovanější závod ve Spojených státech vůbec v celé historii. Myslíte, že mohl mít i ten seriál nějaký vliv na to, že vedení seriálu podepsalo tu 10letou smlouvu s Miami, kde se bude jezdit od příštího roku? No já si, že ta sledovanost byla daná tím, že lidi čekali, že v Bahrajnu se stane něco podobného, jako se tam stalo. Že jo? Že to znamená ta šílená záležitost, která prostě je nejvýraznější za hrozně dlouhou dobu a zázrak. Zázrak na okruhu. Tak to myslím, že tak ty lidi jako hodně přilákalo, že to furt doznívalo, protože celý svět má rád exploze. Tak si myslím, že na tohle co čekali. Ale myslím, že Miami je opět další důkaz, taky včera to říkali kluci experti, že vlastně to není nějaký úplně super okruh, že by to bylo jako vysněný, ale je to opět nějaký jako přiblížení té veřejnosti, takže to myslím, že jako je hlavní ten důvod. Tam je pravda, že Netflix měl ten vliv asi jenom částečný, protože bez ohledu na to se Formule 1 snažila ten druhý závod ve Spojených státech zařídit už řadu let. Dokonce tam byly úvahy o návratu do toho nešťastného Indianapolis, které málem v roce 2005 pohřbilo Formule 1 ve státech navždy. A je to vlastně návaznost na takovou historickou tradici, protože bylo zvykem v letech minulých, že se jezdili dva závody v USA pravidelně. Měli jsme třeba Grand Prix západu, Grand Prix východu, jezdilo se v ulicích Long Beach, což je dneska vlastně výsostné území IndyCar.
Jelo se, myslím, i v Detroitu na Belle Isle, kde taky jsou už dneska jenom indikáry. To znamená, historicky těch závodů tam vždycky bylo víc. A Amerika je celý kontinent, tak proč tam nemít vlastně dva závody? A jak vy osobně se těšíte na to, až se budou monoposty prohánět po Floridě? Já jsem koukal, ta jedna rovina tam je šíleně dlouhá. No, to bude DRS a osmkrát se předjedou. No, tam je, tak je to hezký, to vlastně kolem těch stadionů. No. Tak je, ale já to nevnímám nějak, že by to byl nějaký jako převrat. Miami není pro mě převrat. Já se fakt, jako, co se týká, já se těším daleko víc na ten nový okruh, který je... V Džidě to je? V Džidě, no, ano. U Dubaje. V Saudské Arábii. Saudská Arábie, no. Na to se těším. Na to se těším, že to vypadá jako spektakulárně. Miami je prostě městský, hezký městský okruh pro všechny lidi ze střední, ne ze střední a jižní Ameriky, protože pro ně to bude jako memoriál Sergio Pérez, si myslím. Tam je právě škoda, že v Miami se nepodařil ten původní plán, kdyby opravdu se to dalo do těch na kameru nejlepších míst, to znamená vlastně na South Beach, v podstatě jo, ale tam byl odpor místních a taky místních autorit, takže nakonec se udělal kompromis, ale to naopak právě ta zmíněná Saudská Arábie a Jidda, tam, kde se pojede, tak já jsem si ty místa vlastně letos v lednu prošel, protože tam startovala Rally Dakar v Jiddě. A ta místa, aspoň co se týče toho obrazu na kameru do celého světa, tak to bude fantastická reklama, protože tam je krásná promenáda, mrakodrapy, hotely, krásné pobřeží Rudého moře z té turisticky méně známé části, protože naproti je Egypt, hodně zprofanovaný. Takže minimálně tou lokalitou já se na to těším a je to dáno i tím, že to je v těch místech, která jsou mi nějakým způsobem známá. No a na závěr nemůžeme opomenout ani pražskou návštěvu Red Bullu, kdy se vůz proháněl Prahou, dokonce i po Karlově mostě. Ten den se k tomu vyjadřovala spousta lidí a ne úplně bezvýznamná část z nich to šíleně kritizovala, že to je hanobení památky a tak dále. Jak se to zamlouvalo vám? No jasně, aktivisti, no. Jo, no aktivisti, no tak to je dobře, že aktivisti měli zase nějaký prostor. Je to úplně super, všechno proběhlo podle regulí, myslím si, že jakoby všechno měli pochystaný, já myslím, že propagace metropole je to úplně perfektní a je dobře, že tady Red Bull byl. A jestli aktivisti s tím měli problém, tak to je mi líto a zase ale jako je pro ně dobrý signál, že mají spoustu času řešit takovýhle věci. Dobrý point. Každopádně já musím říct, že mě to vyloženě naštvalo, ta reakce části, řekněme, diskutérů. Ne, části diskutérů, protože v tom prostě zkrátka dobře není logika. V normální turistické sezóně bez covidu máme desítky tisíc lidí na Karlově mostě denně. Je to tam byla před rokem ta Prima Veča, jak jsou tam dali ty, taky ano. Je to asi tak, je to asi byli ty aktivisti možná. Možná je štvalo, že tam nebyl ten stůl letos, že tam byla formule, ale on tam ten stůl může být zase. Je to asi 10 000krát větší zátěž ten turismus pro Karlův most a teď když vlastně Red Bull podle naprosto všech přesných vyhlášek a podle pravidel, řekněme si, pronajal Karlův most standardní poplatek, který se tam vybírá za pronajímání na natáčení. 250 000, ano, přesně tak. Tak s tím prostě byl takový až pak částečně i uměle vytvořený problém, ale myslím si, že v momentě, až uvidíme to, co Red Bull tady natočil společně u nás a také na Slovensku, tak dovedu si představit, že ty reakce budou vesměs pozitivní, protože viděli jsme to na tom příkladu z minula, co je Red Bull schopen udělat při natáčení v nějaké atraktivní lokalitě. Je to vzájemně prospěšná symbioza, reklama pro tým a obrovská propagace turismu v té lokalitě. No a hlavně se to vyzkoušelo pro ty traky s tou bagírou, že tam pak jako až tam, to je jako, že už to vyzkoušení se tam dákle jezdí, takže já myslím, že za chvíli pojede někdo z týmu, asi Adam Lacko by tam mohl jet. To byl nádherný moment, já to tady propálím. No Adam jednou pořádně propálil gumy na Václaváku. To no, Karlův most to byl přesně ta cesta. Já jsem se chtěl vrátit k tomu dni, kdy tady byl Red Bull a kdy si opouštěl redakci se slovy držte mi palce, já jdu hledat formuly po Praze. A nakonec to bylo jen jako ze životních zážitků. Ale já jsem říkal, že jedeme... Našel non-stop formule, takový hezký bárek tady kousek. No. my jsme to říkali, že jdeme honit Formule 1 v oktávce, držte nám palce a podařilo se nám to. A ne, já jsem měl nějaké zprávy o tom, kde měl jsem vytipovaná dvě místa, která se ukázala jako obě správná. A říkal jsem si, tak logické je, že z Karlova mostu je to blíž na ty hrady.
Hradčany. Takže jsme vlastně přijížděli, nebo řekl jsem, že nejdřív pojedeme teda tam a my jsme přijížděli tou stranou, jak se vstupuje do Jeleního příkopu, to znamená zadní stranou na Hradčanské náměstí, a hnedka jsme viděli, že prostě ten žlutý nos toho Red Bullu tam stojí proti nám, takže jsme viděli, že aspoň po téhle stránce je vyhráno, a pak jsem si musel vyhárat aspoň ten stand-up před formulí, aby byl důkaz, že tam jsme fakt byli, protože jinak to bylo velice přísné a ta produkce si hodně hlídala, dokonce hlídala i veřejnost, aby nenatáčela a nefotila v momentech, kdy Red Bull nechtěl. Pro mě bylo nejtěžší pak s tou formulí vlastně couvat jako do té garáže. To bylo hrozný, no, ale to je celkem jedno už. Přátelé traťoví komisaři už nám tady mávají šachovnicovou vlajkou, tak já vám oběma moc děkuju, že jste Není záč. Že jste byli součástí našeho sportovního podcastu a že jste vlastně neodpovídali vůbec na moje otázky. Pevně věřím, že jsme se tady neviděli. Chceme pak s Jirkou do politiky dělat aktivistí totiž časem, takže jsme se takhle vyskoušeli. Kampaň bude postavená asi na uzavření Karlova mostu, předpokládám. Pro ten trak. No, abychom ho uzavřeli permanentně. A jak jsem říkal, pevně věřím, že jsme se tady neviděli a neslyšeli naposledy. Libor Bouček a Jiří Šlégl. Děkujeme za pozvání. Díky moc. A vám děkujeme za to, že nás posloucháte, a budeme se těšit u dalších dílů naslyšenou, případně ve vysílání CNN Prima News. Naviděnou.